Dýchne. Ten čas letí jako svině. Tak to jsou kuchyňky, kde mají funkční prostě všechno. Aha, tady jsou trošku jinde, no. Tady sebo, já jsem rád, že udělám kostičku. Co kde bych si vzal švédský šroubek? Všechno tady mají custom, to se nelíbí. Já se vezmu tady to. Tady do toho, napojíš tu hadici a to máš jako vysavač. Ty vysavám to byly. Ty vole, ne. Čum. No, my máme i kovo. A jo, tam ještě vysuné. A tam to je taky. A tady to vaši ksí, jo. To ti jebe. To je už si už hodně nenakreslí. Háky ne. Pojď, já ti ukážu moonwalk, jo. Takže právě jsme dojeli na nějakou, jaká to je, losí farma, zvířat, který neplavou, jakože to, co má čtyři nohy a rohy. Okay. Jedeme, ne, jsme jako na safari, na loboť safari, takže se fakt těším. A tady je sob. Nádhera, sobí. To je los, nebyla. A jo. To ještě říká to průvodce. Mati, vlogísek. To je tak to ne. Není to ještě mokrý. No. Tak už jo. On přišel k nám do chatky a Matěj, jdeš se mnou srát. Tak si nepěš aspoň vynýst ten kolo. Dělej, dopíš, že mě jdeme zývat, vynýst. Jsi černý jak toho relénu. Kam nevytírali se tady nahoru všechny. Jeden kokot, druhý kokot, třetí kokot, tady je vole, určitě ten čtvrtý kokot, no jasný vole, já tam je pátej. Já vytíral vole. Úplně zbytečně. Aspoň co dělám na rozdíl tady od toho kokota. Já, kdo jsou tady mezi. Co dělám, nechci mít na ten. Hoši, já vám chci říct, že já jsem z vás nejúžitečnější do domácnosti. To jo, ty nebylo. To jo, ty nebylo. Takže balíme a pak půjdeme na snídaní a pojedeme do Kodaně, že? Asi jo, pojedeme do Kodaně a pak jedeme domů. Dobrý den, já zdravím Vexíka ve vlogu, juchu! Takže se rozloučíme s naší chatkou, dotro z práce a už si vytoupili, takže ahoj Švédsko, bylo to fajn, na půl, úklid byl na hovno. Ne, bylo to dobrý. Jedeme do Kodaně, jo. Vláďo. Půjď si koupit klobásku. Už si říkáš, že ne. Proč ne? Že nechci. Klobásy jsou dobrý. Jsme v Dánsku. Ahoj, zdravím vás všechny z dánského prostředí. Tady jelly beansky, jo, sebo, máme tady jelly beansky. Nebudeme to papat. No ano, jdeme. To teď to nebudu papat, kámo. Ano, teď to budeš papat. Šmejdinko. Tak, jo. Ty vole. Dělej se, že to. To je dobrý. Já. Jsi černý. Co jsi měl? Tady to je. To je burger. Nevím, jsi žartou. Burger. Burger. Pane zlatý bože na nebesích. Tak to chutná.
hovno. Počkej, nebo tady. Nebo to ještě žere. A, pověka. Ejhoj, takže tady to je konec tohodle vlogu ze švédských krajin. Doufám, že se tady ta třídílná série líbila. Pokud ano, podpořte všechny videa lajkem, odběrem a sdílejte to, protože za mě to bude fakt povedený. Takže tady to je konec, bohužel. A možná pro někoho boudík. Můžete čekat video z CSK a též reakci na jeden dost zajímavý seriál. To je ale teď ve hvězdách. Takže tady to je konec, užívejte víkend a čau.